Máme tady v pořádku, je to po minutě, jenom nám vypadlo startovní číslo 41 z omluvených posádek a tím pádem se dostáváme ke druhé Hondě Civic 1.6 VTI. Bude a Ondra Bisaha bude tím přímým rivalem vlastně v identickém voze.
Třetí ve třídě 9, i když to chvilka mám se měl pocit, že vypadalo ještě trochu líp. Asi se nám tam na konci něco nepoštěstilo, to se určitě dozvíme. Oni nám to rádi řeknou. Poté, co dostanou zkušeností a pohájí ve třetí výsledky. Bylo to těžké, jo. Třeba, jaká byla všechno? Slyšel jsem, že těžká. Tak byla těžká. Já jsem podobně odvolený závod a takový podmínka v mlze. V dešti, bylo to zajímavé. Vy jste na konci nachytali nějakou časovou ztrátu, kde se to stalo, co se stalo? Tak asi v půlce rezidy jsme trefili kámen a museli jsme měnit kolo, takže bohužel. Ale třeba ještě s krásnějšími pohárky. Petr Lukašík, Martina Mikulášková, 30. celkově. Děkuji jménem, děkuji vám všem, že jste nás přišli podívat.